Nazdar pozemštění, tady je Jerin a já vás vítám u dalšího dílu ze hry The Forest. V minulém díle jsem se tady docela klepal v tomhletom, ale pak se mi, oni pak nakonec nějak odešli a povedlo se mi teda se prospat. A jo, on mi tady zasnul oheň, no já ho teďka zapínat nebudu, to asi nemá cenu. To tady je takový bordel. Tady je to všechno zarostlo. Tak. Au. No tak aspoň mám něco v žaludku. Ale důležitější je, že já potřebuju... Já jsem, totiž když jsem se včera nudil, nebo v minulém díle, když jsem... Prostě byl tady v tom baráčku, tak jsem si prohlížel, co všechno tady můžu udělat. A tak mě napadlo, že bych si mohl udělat zahrádku, ve který bych pěstoval jídlo. Takže si to tady někam položím. Tento, kde to bylo? Tady tohle. Small garden. Takže já si ji sem někam dám, třeba sem. Tak. A potřebuju na ní co? Potřebuju na ní nějaký dřevo, takže já si tady musím... musím strom porazit. No tenhle to nějak nejde, ten je moc velký, tak tenhle. Jo, z tohle jdou třísky, dobrý. Tak. Tenhle ten porazíme. Vemem z něho ty velký klády. Odnesem si to na políčko. A budeme si tam pěstovat jídlo, protože to je prostě potřeba, ne? Jo. Ještě, že mi to nespadlo na ten můj barák, jo. Nevím teda, kde bych scháněl nový barák, to by zase trvalo půl dne. No, celý den by to trvalo. Ne? Co? To je už hotový? Já si teda udělám ještě jednu zahrádku asi. Já myslel, že zahrádka, na zahrádku potřebuju víc toho dřeva. Tak. Teď jsem... Počkat. Tady by mělo být... Jo, tady je ta kláda. Tak. Uděláme si tady ještě políčko. Tak a teďka se juknem tady okolo. Stejně nemám něco k jídlu, protože já mám hlad. Tak. No tohle asi není moc jídlu. Tak, tady naberu si ty, jo, větve už mám všechny nabraný, takže si je dám do mýho skladu. Takhle. Tak. Tady nějaký pozbíráme ještě, co jsem tady. Co tady záhadně objevili. Tak, tady nějaký šutr. Tak to tady všechno vyházíme do toho mýho skladu. Tady to už nejde. Tady ještě jo, trochu. Tak. Tak. Ježiši, zase jsou tady. To a těch je docela hodně. Tak to já utíkám, ale tentokrát nepůjdu do mýho domečku, ale jupnu se teda tady okolo, co je. To mě snad nedohoní, a když jo, no tak mám to save, takže mě to nemuselo, to se vlastně nemusím bát ani. Tak. Co tady je? Tady nic není, je to úplně prázdný. Tady je to úplně rovný. Jo, co to je? Nějakého stromu. No. Není tady někde něco k jídlu? No, já mám hlad. Já umřu. O! Bobule, mňam! No konečně. Nemůžu si to zasadit tohle?
Nějako? No asi ne, no. Tak ještě to tady musím prozkoumat a najít víc jídla, protože... Jinak umřu. Hladem. A to nechci. Doufám, že ani vy to nechcete, abych tady umřel hlady. Oh, ještě tady. Tak, a jsem najedený. Z půlky. No, víc jak z půlky o něco, ale... Oh, ještě. Těch tady je. Dobrý, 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 tak jsem se dostal najet pěkně. To je dobrý. No a co je tady to? Ty strašáky tady. Jde to rozsekat? Ne. Čemu to je? O, noha. To jim rozbiju, to nechci, aby to tady bylo, strašilo to. Tak. Tohle nechci. Tak. A máte po srandě. Zombíci. Tak. No vlastně mohl bych si to vyzkoušet postavit. Oh, tyjo, tam byla flaška něčeho dobrého. Tak. Já si to vemu a vyzkouším si to vodní k sobě. Nic tady není. Tak. Tady mám domeček, doufám, že už tady ty nemrtví nejsou. Tak. Tady to naházíme. Já už nemůžu házet. Sakra, to už je. To mám zase plný. Zabiju, já tě dostanu. Ale tady je jídlo. A to bylo jídlo, sakra. Tady jsem ale taky zahlíd jídlo. Tak. Tak tady nebyly tady ještě nějaký... zavazadla poházený. To by se mi docela hodili. Tak. No tady se nikde nic neděje. No. No je nějaká hora. Či co? Já nevím, tak já si začnu rubat tady nějaký stromy. To, co mám u sebe, to naházím do těch. Jo, uložím si to ještě předtím. To bude nejlepší. Tak, vlezu si do toho mýho domku, kam se nedá pořádně vylíst. Jako nevím teda, jestli tam má skákat, jako skákáním to jde, jo, ale... Ne, že by to bylo nějaký úplně exkluzivní. Tak, tohle to si uložíme. A půjdem sekat nějaký dřevo tady, abych... tady mohl dodělat tu moji obranu. Tady mám. Jo, to bych vlastně mohl tady... Jo, to asi budu dělat už z těchto kusů, to je asi lepší. Takhle, tak. To jsou takový nějaký jakože obraný, či co. Tak, sakra, jsem to chtěl už položit. Tak. A rozsekám třeba tenhle strom. Si nějak nechce rozsekat.
Nějaký velký, no. Budu asi muset udělat sekeru. To jsem taky tam viděl, že se dá nějak vyrobit sekera, ale... se kouknu, až když posekám tohle. No teď já vlastně sekeru ani pořádně teď nepotřebuju. Tady na to. Když si pozbírám ty větvičky. No, tady je ta kláda. Tak, tohle to dostavíme konečně. Super. Tak. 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 Ještě tady? Jo, tady je. Tak. Ještě mi chybějí dvě. No, tady rozsekám nějaký strom další. Třeba tenhle. Jo jo, ten seká se. Dobrý. Sekej. Potřebuji nějak sehnat to jídlo, no, ale... Tak. Dobrý, že se to rovnou rozpadne takhle na špalky. Moc dobrý stromy, moc dobrý. Takže tudy by snad už někdo projít neměl. Tak. Teďka. Tady. Tady dáme taky zeď. No se si tady, nebo to ještě nic neroste. Tam ještě nic neroste, to by mě teda zajímalo. To si s tím počkat. Ne. Kde to tady bylo? Jídlo. Tady. Drying rock. Nejdřív odnesu to dne. Budu potřebovat hodně toho dřeva, abych si takhle opevnil to okolí tady. Ale je to fakt potřeba asi, ne? Tak, že? Kde to máme? Tady? Ideal for drying and preserving needs. Takže. No tak. Tohle je na drying. To je sušení, myslím. Preserving meats. To je na udržení toho jídla nějak, nebo. Ale tohle small garden. To nevím, co s tím mám tady jako dělat. Mám to nějak rozsekat. Co mám tady? Steak. Jsem hladový, no jo, ale co s tímhle? Tady mám políčko. No, tohle jíst radši nebudu. Kdyby jsem tady ještě někde. A. Jo, ještě, že tady je tohle. Tak já se upnu ještě. Ne, tady to neroste. Musím si hlavně další tu kytku rozsekat. Tak, kameny nejím. No. Upnu se tady po okolí, jestli tady něco ještě není. To jího. Abych se mohl najít. Prostě všude je les. Tamkoliv se podívám, tam je les.
No, to mi není moc platný, teda. Počkat, co to tady... Vás si zdás? Co to tu je? Takový krvavý stoly. Pro boha. To tady někoho drželi. No, co to je? Co k nějaký klece? No, jsou to přístřežky. Mám lano. OK, tak jsem sehnal lano, ale... Proč jsou tady ty mrtvoly? Oni si tady sušejí jídlo nebo co? Ale, mohl sehnat jídlo, jo. Jo. Ale tady je další. Super. Super. Našel jsem další věci. To tady jsou všude. Jsi to všechno povodnášeli, hajzlíci. Tyjo. To je teda hrozný tady. Zase balónek. Já to s ním. Ježiši, další. Kdyby aspoň nějaký to jídlo jsem tady našel. Nějakou tyčinku. Já už mám plný inventář, takže musím domů. Ale já se sem určitě vrátím ještě někdy. Tak, musím rychle. To je nic. Tak, tady. Ale tohle jsem ještě mohl vzít, tak já nevím. Radši půjdu domů. Třeba mi tam už konečně něco vyrostlo. Tak. Na jeden jej docela jsem, dobrý. Jsem našel vlastně tu jednu sušenku tam. Tak tady mi nic nerost zajímavýho. No, mám plno. Ty jo. A, škoda, škoda. Tak jsem to musel vyházet. Tak větví mám docela hodně, to je dobrý. On to furt padá, takže... A tady už nemám místo. No nic, tak jdu rozsekat zase nějaký strom. Třeba tenhle. Tak. Musím pracovat na tom mým domově. Tady z té strany musím sekat. Hlavně, aby mi to nespadlo na můj domeček. Ale dobrý, to padá na základě. Tak. Jo, dobrý. Tak tuhle kládu mám. Super. Tak tady by měla být ještě jedna. Jo, dobrý. A tam je ještě jedna. Doufám, že se nestihne skutálet dolů. Tak. Jo. Ale ono jich je tady... dobrý. Tak to si hodím sem teda v tom případě. Tak. Ačka, tady bych měl... Tady někde je ta další, jo. Dobrý. To tady je všude těch klacejků. Si můžu postavit skoro všechno. Tak. Tak, začnu stavět další, takže. Lečko. Tady. Tak.
Tak, proč teďka si to nepřip... No, protože je tam asi ten kmen. Teďka tady to trošku pootočíme. Tak. Tak, tady si vemu další moji kládu. Tak, Ečkem. To už bude noc. Já se musím ještě najíst před noc. Než bude noc. Kde byl ten keř s jídlem? Jeden byl taky tamhle dole někde. Pokud si dobře vzpomínám. Tak a... Tady... To je kamínek. Tak já nevím, tak já doběhnu dolů. Podívat po nějakým jídle teda. Nejspíš. Já nemůžu být na noc hladovej. No, už jsem unavený a už mám hlad. Takže. Kde je tady nějaký jídlo? Potřebuju se na ty bobule. Ale prachy. Oh, součástka. Součástka. Balonek nepotřebuju. Tyjo, co to je? To je jedno. Tak. Tohle teda nemůžu vzít. Potřebuju sehnat jídlo. Tady nikde není žádný jídlo, sakra. A mě tamhle na tom nic neroste. Do prčic. Tady někde. Se zdá, že tady někde byli. Jsem to tady jet ještě. Tady nějaký jídlo určitě bylo, ale... Kde to fakt netuším. No, já jdu radši domů. Tak jako úplný hlad nemám naštěstí. Nemám nějaký jídlo tady? Ne, nemám. Bohužel. To je blbý, to je blbý. Tak, a jdu spát. Tak uvidíme, uvidíme. No prčic, tak jdi. Já ten oheň radši zapalovat nebudu, protože já se obávám, že ono to přitahuje ty zrůdy. Já si to uložím. Tak. A vyzkouším jít spinkat. Doufám, že se probudím až ráno někdy. Je noc. No tak ještě vyzkoušíme jít spinkat. Ne, už jsou tady zase. Skvělý, no. A nemám ani ten oheň. No tak jo. Tak já doufám, že se vám video líbilo. Že dáte like, odběr nebo koment a podpoříte nás na Dreamcatcheru. Jestli to ještě neskončilo, jak jsem říkal minule. Měl by to být popis pod videem, abych vás strašně chtěl poprosit, jestli se na tohle koukáte, abyste to udělali. Zabere vám to tak 20 sekund. Víc ne. No a... V příštím díle nevím, co budeme dělat. No, budeme pokračovat na té obraně, budu se snažit vypěstovat to jídlo, no a to bude asi tak všechno. Tak jo, tak... Zatím čau.